jsme vláčili ten těžký. No, no. A příští rok to si půjčíme od Marceli jeden, víš? Aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 8560 společnosti České dráhy ve směru Horní Dvořiště, pravidelný příjezd 6 hodin 16 minut přijede na třetí kolej. Jsem přišel, 4 minuty a rozbil jsem se.